Jsi připraven čelit osudu? Před čím utíkáš ty, cizinče? Já neutíkám, někoho hledám. Před 7 lety někdo zabil mou rodinu. Musíš mít sny. Když nedokážeš snít, jsi ztracený. Navždy. Zničíme vše, co je potřeba teď zničit. Musíš odejít. Stejně zjistí, kdo jsem. Všichni si zasloužíme druhou šanci. Opravdu věříš, že ji dostaneme? Nyní předstup a řekni své jméno.